Na
noitam. E do nasce, divina de jace, de sempre sigo Jesus. Ah, no, pronto. Tem na América. Imagina aí, Texas, já. Světí. Nedáš svému věrnému spatřit jámu. Dáváš mi poznat stezku života. Hojnost radosti je tvá přítomnost. Ve tvé pravici je věčné blaho. Amen. Amen. Tak ještě ty, Jirko? Ano. Já děkuji panu za dnešní nádherný den, který tak byl. Ne pro ty lidi, ale i pro nás a pro naše, hlavně pro našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. A já mu děkuji za každého člověka, který to slovo slyšeli, co jsme kazali. A já žehnám všem ve jménu Ježíše Krista. Já žehnám celé Plzni ve jménu Ježíše Krista. Já, Pane, mu děkuji ti za ně. Prosím, Pane Ježíši Kriste, ty jsi za nás dal svůj život. Ty jsi dal svůj svat, milý svůj svat, krize za každého z nás. A já ti děkuji, Pane můj, že dnes mohli slyšet pravdu a lásku tvoji, kterou k nám máš tak lidem. Ty jsi dal svůj život za nás. Pane můj Ježíši, tě prosím za každého Plzeňáka. Prosím tě, Pane, i za ty lidi, kteří tady stojí. A slyši to, Pane můj. Prosím tě, Pane, aby si jim otevřeli mysl a jejich srdce, Pane můj. Aby si jich silně dotknul, aby pocítili tvůj dotek, Pane. A tě prosím, Pane můj Ježíši, za každého člověka. Za každé srdce, za každé tělo, které tady chodí. Prosím, abyste poznali, aby poznali tvoji lásku. To, co prosím, co na nás ti udělal, Pane. Ty jsi chtěl navštívit místo nás, Pane můj. A dal si svůj život za nás. Já ti děkuji, Ježíši. Děkuji ti ve jménu Ježíše Krista, Otče, můj svatý, všemohoucí Bože. Děkuji ti, Otče. Chválím tě, Ježíše, svaté a mocné jméno. Ježíš Kristus, haleluja. Sláva tobě, Otče. Sláva tobě, Otče. Sláva tobě, Otče, můj nebeský. Já ti děkuji na dnešní den. Já ženám na sestry Štěpánky, Radkovi. A tobě ženám. A ženám našim rodinám. Ženám našim dětem. Jenom manželkám a jenom i manželům. Já děkuji, Otče můj nebeský, za ten den, a jsme požehnáni, a jsme tvojím požehnáni. Pane Otče svatý, všemoucí Bože, děkuji ti i tady za to. Sorin, je to náš anděl. Děkuji ti za tebe, Pane. Chceš taky modlit se? Já co mám říct, jenom díky Bohu, protože jsem byl nějaký dva týden nemoc, nic nemoc, ne. A ještě žijem, tak proč říkám díky Bohu, ale je díky Bohu. Já čistím tady, tady budeme. Ne, na náměstí budeme. Tady budeme zpátky. Za 14 dnů. Za 14 dnů, tak. Protože...